Takže tak, no, neopínat se vůbec na jinačí zdroje, protože, jak píše Musashi ve své knize, věř v bohy a budhy, ale neupínej se na jejich pomoc, nebo nespolehej se na jejich pomoc. Nebo je to jedno v koho nebo v co. Ale my jsme tím zdrojem, my jsme tím klíčem. A lidé kolem nás, kterým věříme, naše společnost, naše komunita, naši blízcí, přátelé, rodina, to beru jako zdroj své síly. Že média hodně spekulovala nad tím, jestli to není určitá cesta, jak se ti vlastně dostat do hlavy. Že jako trash talkem a nějakýma nadávkama tímhle se to nikomu nepovede asi? Já se tomu musím smát prostě, protože je to fakt tak, ničemu z toho jsem nedával prostě nikdy, jsem tomu nedával váhu až a teď prostě